Vítejte na pražské Bořislavce, jedné z nejžádanějších pražských čtvrtí. Přímo tady je stanice metra, stanice tramvaje, zastávka autobusu. A naproti, přes silnici, je obchodní centrum Bořislavka. Na letišti je to odsaď 4 hodinky autem. A právě tady, v tomhletom domě, mám pro vás krásný byt na prodej. Je to úplně nově zrekonstruované 2+ KK. A pokud vás tahle nabídka zaujala, zavolejte mi a domluvíme se na prohlídce.